Servus, takže vítejte u našeho prvního challenge, kde jsme dostali 40 lajků na můj status a musíme si níst takovou divnou věc, co se nazývá Masox. A takže bychom se do toho asi měli pustit, tak jdeme to. 3, 2, 1, tak. Kecám. Ne, tak jo. Aha. Dobrý to je. To je bomba. Už mám jenom půlku. Chválí jako chvála. Jako jsem. Tak jsem tady zůstal sám, už mám jenom takhle málo. Jo. Ha? Dobrý, v pohodě. Takže končím, ten se stop.